Tohle nepotřebuje komentář. Libor to chtěl strašně moc, chtěl to pro vás, pro jeho rodinu, pro kamarády a my jsme rádi, že pořád pochodí. Bylo to opravdu strašidelný. Kamaráde, jsme rádi, že jsi v pořádku. OK, máme to za sebou a jdem se podívat tu na rozhodnutí. Že si tak, že na Liboru poslední klip nevyšel. Ještě nic neznamená. Celá jízda byla naprosto úžasná a přestože double up se nepovedl, nemusel by být vyřazen z celkového boje o titul mistra světa. Uvidíme, jak to viděla porota a jak to celý dneska dopadne. OK, jestli budeš kamaráde ready, tak se pak zeptáme, co se tam dělo. Tak co, začneme blikačkou, nebo se mám zeptat toho démona, co se tam stalo? Hej kámo, jsem rád, že jsi živej. Co se stalo? Nevím. Něco nekvětlo. Díky moc vám všem, že jste nalazili do Liberce. Se podíváme prý vystupné na motorkách. Ale to nic nepadá, no tak pojďme si to vybrat. My jsme rádi, že jsi žoukej. Asi jasný, že rozhodčí díky tomu nedokončenému flip jindy asi nechají Michaela nahoře. Co myslíš? No tak určitě. OK, tak se na to podíváme.